Aby ti to mohl to převízt do PHP Unity, protože na to nemůžu třeba moc přemýšlet do blbsků. To je... Hlavně prosím tě tam vyretušuj tu mou, ať to nevypadá, že pracujeme v noci. Jo. Stačí to... Já dělám závěry na ty... Hej, borci, zavřete Facebooky, natáčím, jo. A hoďte tam nějakou, no ideálně nějakou hladinku. To je hloupé. Version compare je špatně. Máme za sebou prvních, kolik? Já už jsem tak vyčerpaný, že už ani neprogramuji. Kolik hodin máme za sebou? Více jak 14 hodin. Prvních 14 hodin za sebou, zásoba rybů tady ještě je, takže ještě myslím, že něco vydržíme. Každopádně, hele Honzo, tak ukaž, jak to vypadá. Aktuálně Ukaž import nějakého repozitáře, třeba netet. takže jsem na titulní stránce a teď si to čerstvě reinstaluju a hnedka vidíte, že jsou tady 3 předinstalované addony. Můžu se podívat třeba na Kdyby Framework. Všimněte si Kdyby Framework s popisem. Mimochodem já jsem autorem Kdyby Frameworku, díky. Můžeme hlasovat pro addon. To jsou pomluvy. Můžeme dokonce zrušit ten hlas. Nebo změnit svůj hlas. A to si myslím, že je krásné, že máme už po 14 hodinách hlasování. Ano, ale to není všechno. Je tady Create New Addon. Po 14 hodinách. A tady můžeme dát Někteří z nás jsou tu už přes 20 hodin, David. nete. Import nete, kdybychom chtěli udělat nete addon. A krásně se nám to předvyplní z GitHubu. Jo. Ty brďo. To je fakt dobré. Tady si napíšeme the nete framework a dáme next. A teď to bude chvíli šrotovat, protože jsme na MediaWiki. Ne, MediaWiFi. To je v pořádku. Pokud se ti budete wiki a wifi, tak po těch 20 hodinách práce je to úplně v klidu. To je úplně v pořádku. Jo. Ještě, že za to nejsme placení, to bychom si nemohli dovolit pracovat 20 hodin v kuse. Je to tam, Je to tam. Taky se to propásl. Ježíš, já jsem to Successfully provázal. saved. Je, a ten, ale Nete Framework je výborný add-on pro Nete Framework. Tak to taky myslím. A To mimochodem, jen taky jsem ho vytvořil já. Dej tam +1, sakra. Dej tam +1. Tak jo. Jo. A to Ale funguje. framework Jsou tam i jiný verze? jsou. Other versions a je to tady, jo. To je krásné. Je to krásné. Borci, tak do práce, šup. Jedem. To zaslouží potlesk, ne? Ano. Tleskáme si. Unavení jezdíči.